Vážené maminky, tatínkové, babičky, tetičky, dneska jsme se tady sešli po roce zase, abychom oslavili váš svátek, svátek všech maminek, a naše děti si pro vás připravili takovou kytičku vystoupení. Dnes to bude trošičku jiné, protože děti tady nebudou s námi celou dobu, vždycky jenom vystoupí a zase odejdou, tak já jenom doufám, že i vy tam vzadu dobře uslyšíte a že z toho budeme mít trošku větší třeba zážitek. Baby, my heart is still full of heart.
budou děti z mateřské školky a já bych je tímto pozvala se za to. Yeah.
k tvému svátku nesu malou kytičku, ale za to velkou lásku. Mám pro tebe u srdíčka, jak se o mě staráš. Jsi na světě nejdražší a proto maminko má, mám ze všeho nejradši. Thank you.
Tulipera con la papaya. Kroužku, které si připravili tanec holky z naší školky. Moje
rostlinách květin, máme pro vás novinku, kaktus. Tento druh rostliny může zalévat jednou za měsíc. Ano, teď vám to ukážu. Šáhni, je opravdu mokrý? Ano, opravdu je mokrý. A kolik tento úžasný kaktus stojí? Stojí pouhých 5 000 korun. Ano, dámy a pánové, pouhých 5 000 korun. Jeden má kaktus zdarma. Objednávejte vaši na 645-301. Toť vše, mějte se zase. A nezapomeňte objednávat za tuto skvělou. Mějte se hezky, nashledanou. Zdravíme vás, naši televizní diváci. Vítejte u dnešního teleshoppingu. Dnes budeme prodávat 100% kvalitní autodíly. Nic nečekejme, jdeme na to. Prodáváme 3x disky za pouhých 2500 korun, 3x gumy za pouhých 1500 korun a 3x poklice za pouhých 1000 korun. Lepější díly byste nenašli. A jelikož nám čtvrté kolo ukradli, můžete si dokoupit serátko za pouhých 250 korun. A to je pro dnešek vše, užijte si zbytek dne. Pro zájem volejte na číslo 458 363. Také vás trápí připáleniny na pánvičkách. Koukej, Oli, jak to nejde. Kupte si samoumývací automatický zázrak. Neboli naši skvělou pánvičku. I hned zavoláte na číslo 732-381-641. První 3 zájemci dostanou další 2 pánvičky zdarma. A kolikže ta pánvička stojí? 10 000! Jenom 10 000! Dámy a pánové, to je historicky nejnižší cena. Neváhejte! Dámy a pánové, to by bylo z dnešního teleshoppingu vše. Naschledanou! Dámy a pánové, náš první zájemce! Gratulujeme, dostáváte další 2 pánvičky zdarma! Takže nám pošlete 10 000 a vaši adresu. Nashledanou! Dobrý den, milí diváci, vítáme vás u dalšího teleshoppingu. Vítají vás kolena paní Horst Fuchs a Pepi Ressler. Dnes si ukážeme nové salonky na jejich Mercurial. Na nic nečekejme a jdeme na to. Dnes si ukážeme výhody tohoto moderního výtvoru značky Nike. A ještě... Horste, mlč a jen se dívej, jak to smrdí A nyní vám Pepe ukáže, jak úžasnou dynamiku mají tyto sálovky. Na Mění vám to barvu, směr a věc. A jak to vlastně funguje? Jednoduše. Ha, každý den nosí stejné oblečení. To není pravda. Hustý! Sami jste viděli, jak to funguje. Ale pozor, pokud zavoláte i hned na číslo 215-355-358, tak dostanete 2 trička kouzelné zdarma. S váma se loučíme a nashledanou.
keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong. Tell my best to move along. Wish myself to be the best. Talk about my best. Live with every breath. See my message start to spread. And I have so many dreams. Get me out your dreams. Ain't really what it seems. Try to find a little thing. Let's do it. I'm a fool, so I gotta go. Žáci 3B, kteří vlastnili neobyčejné sluchátko, které jim dovedlo splnit každé přání. Získali jej od jednoho starého pána, kterému pomohli najít ztracené brýle. A že Mach a Šebestová chodili do školy rádi a rádi se ji učili, to už taky víte. Jednoho dne ráno šli zase Mach a Šebestová do školy. Sluchátko měli s sebou a na cestě je jako vždy doprovázel pes Jonatán. Poslouchej, paní Šebestová, dneska k nám má přijít do školy nová paní učitelka. Jsem moc zvědavý, jaká bude. Slyšela jsem, že to velmi mladá paní učitelka. Sama nedávno skončila školu, tak uvidíme, jaká bude. A pojď, ať nepřijdeme pozdě. A tak Max s Šebestovou vešli do třídy plný očekávání. Jaké bylo ale jejich překvapení. Když paní učitelku nikde neviděli, děti různě pobíhali, někdo hrál fotbal se školním globusem, někteří si pouštěli vlaštovky, jiní žvíkali žvíkačky, které potom lepili na školní lavice. Nejvíc pochopitelně vyváděli Horáček s Pažoutem. Max s Šebestovou se na to nemohli koukat a tak se vypravili do ředitelny. Dobrý den. Naše paní učitelka ještě nepřišla. Co máme zatím dělat? Dobrý den, děti. No dobrá, určitě se to vysvětlí. Zavoláme ji.
chvilku strpení. Dobrý den, paní učitelko. Víte, že jste měla mít dneska první hodinu s novou třídou? Aha, víte. Tak jak to, že jste se nedostavila? Aha, držela jste se v autobuse. No dobrá. Ale víte, že už je 8 hodin? Víte. Dobrá. A kde jste? Aha, autobus měl zpoždění. Dobrá, děkuji. Naschledanou. Děti, paní učitelka se zdržela v autobuse. Za chvíli by tady měla být. Děkuji, že jste mi to řekli. Naschledanou. Děti poděkovali a šli zpátky do třídy. Nová paní učitelka za chviličku přišla a Max s Šebestovou ji nemohli poznat. Oblečen byla v podobném stylu jako Horáček s pažoutem, vlasy rozcuchané a v puse žvíkačku, ze které vyfukovaly veliké bubliny. Dobrý den, paní Čelko, to jsme rádi, že jste přišla. Už jsme se o vás báli. Max s Šebestovou civili na paní učitelku a byli z ní úplně pav. Za to Horáček s pažoutem byli v sedmém nebi a spustili nadšený aplaus. Po vyučování, jestli se tomu tak dá říkat, šli Max s Šebestovou zamyšleně domů. Poslouchej, Machu, ta nová paní učitelka opravdu zvláštní, co říkáš? Myslel jsem, že když nedávno dokončila školu, že nám bude více rozumět a že nebude víc jako Horáček s pažoutem. No nic. Zajímá mě, jak se to bude odehrávat zítra. Dalšího dne šli Max s Šebestovou zase do školy. Už u dveří třídy tušili, že něco není v pořádku. Ze třídy vycházel strašný hluk. Když vstoupili, zjistili, že paní učitelka zase nikde není. Tentokrát se ostýchali jít do ředitelny a tak počkali a paní učitelka za chvíli vešla do třídy. Dobrý den, paní učitelko, už jsme se báli. Myslím si, že dneska máme na plánu učení o medvědech. Ty jsi taky vědomečku o tom, co se budeme učit, se to rozhodnu já, ne? A vůbec, koho by zajímalo medvědi, jestli mám dva. A tak Max se Šebestovou už neprotestovali, ale po cestě domů o tom spolu přemýšleli. Poslouchej, Machu, je mi té paní učitelky líto, ale jestli se pořád budeme jenom hrát, tak se nic nenaučíme a nikdy z nás nic nebude, s tím se musí něco udělat. Máš pravdu, Šebestová. A čeho vlastně máme to kouzelné sluchátko? Max vedl sluchátko a povídá. Haló? My bychom potřebovali, aby nás naše paní učitelka začala normálně učit. A aby to bavilo nejenom jí, ale i všechny ostatní. Prosím, jak se radši ptát, nechte se zítra překvapit. Další den šli Max se Šebestovou do školy, celý napjatí, co si to sluchátko na paní učitelku vymyslelo. Když přišli ke třídě, bylo v ní úplné ticho. Pomalu otevřeli dveře a viděli paní učitelku, jak je krásně oblečená a s laskavým úsměvem jim povídá. Thank you.
Ano, jsem moc rád, že mi paní kolegyně nabídla tento výlet, že můžu jet s vámi. Aspoň se po letech podívám do zoo a něco nového se dozvím o medvědech. Děkuji. Děkujeme, paní učitelko. Věděli jsme, že jste skvělá a že s vámi ta škola bude vždycky zábava. Žené sluchátko, taky jedno zvířátko. Jsou zdravé a těším se za rok. Na shledanou.